Hodně se mě lidi ptají, proč myslím, že chalupáři jsou nejlepším dílem jako tohohle druhu u nás v Česku. No to já už vím dávno, proč to je. To je u všech těch výborných pořadů. Vynikající režisér, vynikající herci a vynikající libreto. Ale to ještě neznamená, že to je to všecko. Já si ještě myslím, že to je, tam je cítit jako srdce. Takovou určitou pokoru. Lidi všemu rozumějí a přitom to není hloupý. Spíš bych říkal, že je to docela chytrý dialog. Ani nevím už, kdo psal to libreto. Ale ten režisér Filip, o tom se už dávno ví, že je výborný, že škoda, že už nemůže něco nového dělat, že už má léta. To si myslím, že to je důležitý. A já, když jsem byla na té oslavě v té Višňové, tak jsem říkala, poprosila jsem lidi, jestli by napsali na televizi, jestli by se nedal udělat ještě nějaký takovej seriál, sehnat vynikajícího režiséra, vynikajícího libretistu, ale takového, který má rád lidi, který chce, aby tomu rozuměli a přitom nechodějí na hloupé věci. Chtěli by trošičku slušného intelektu. Je to v tom. Každý ví, co to bylo za herce. No. Škoda, že se nerodí pořád tak vynikající herci. To se stane, že je určitý údobí, kdy prostě najednou je hodně moc herců výborných, srdečných, milých. No a taky pak zase jiný údobí, kdy se rodí režiséři, že jo. A já sama jsem to zažila, už mám léta, že jo. Tak vím prostě, co to bylo. A jak lidi milovali tu televizi, když viděli tenhle ten seriál. A teď na ně hodně nadávají, teda, musím říct. No, se nekoukám. Mám jiný teda věci, ale nemám tam nic, co bych vyloženě chtěla vidět, čím bych se potěšila. A lidi tvrdí, že tyhle ty chalupáři, ať už je to snad po 20. nebo po koliátý, je vždycky potěšej. Mají aspoň týden pak dobrou náladu. A vidějí to třeba, jak říkám, po 10., po 20. Ono se nedá říct, v čem to vlastně vězí, ale si myslím, že je to v tomhle, co jsem řekla, je to jednoduchý. Vzpomínáte si, když jste třeba poprvé dostala do ruky ten scénář, že jste si už tehdy řekla, jo, tohle bude dobrý, nebo dalo se to větší z toho scénáře? Vzpomínáte si vůbec na ten moment třeba, když jste to dostala do ruky, tu látku? No, tenkrát to bylo tak, že jsme si příliš do ruky nedostávali ty scénáře, protože jsme znali režiséra, byli jsme s ním přátelští, že jo. A on ten Filip taky na místě trošičku improvizoval, že jo. Pomocí herců, herci taky. Teď to byli herci, kteří uměli improvizovat. A nebo až na místě vychutnali zrovna tu situaci a přišli na něco tam. A pak se měli rádi, ty herci, i s režisérem. Tak ono to něco má do sebe, že? Sama jste improvizátorka, vy tam máte nějaký takovýhle scény, nebo vy jste to měla takhle napsaný tu roli, tu No já Alenku? mám ráda improvizaci a bohužel dneska to jako moc nekvete, tak dělám s Alešem Cibulkou a tak děláme. Ale byly tam takové scény, třeba s těma kuřatama, že to vlastně na to vzpomínám, protože od té doby nějak dvakrát kuřata nemusím, jo. Jako oni, já jsem hrála Cikánku, že jo, Lackovič, všichni už jsou nahoře, na slávě Boží. Tak jsme dostali jako takovou drůbežárnu na starost, jako dva cikáni manžele, že? A teď tam bylo, jak se ty kuřata rodějí a co dělají potom. Tak oni ty kuřata
Já ani nevím, kudy leze. Prostě najednou ty malinký kuřátka se spouštěly po takový jako lanovce. A hned u toho po narození žrali. A žrali, pardon, hovínka těch maminek a tatínků, co tam byli. Teda kuřecích. Jo? No pak tou lanovkou jako se dostali na určitý místo, takový slabší chcípli a ty druhý jako žili dál. No a já jsem říkala, co budete dělat s těma chcíplejma? A toto tady necháte? No, to byly socialistický kuřata. A my říkali, ne, my tady máme nákladní auto a my to naházíme na to auto. A já jsem říkala, co potom? Kde pohřbíte? A my říkají, oni ne, my je dáme do fašírky potom. Já jsem říkala, i ty jako hodně chcíplí. A oni říkají, no jo, to se nepozná. Tak teďka je to asi lepší, a Bůh ví, třeba ne. Ten seriál byl hereckým koncertem převážně Sováka a Kemra, kteří oba dva byli v Národním divadle stejně jako vy, takže předpokládám, že jste je dobře znala. Když bychom měli o každém z těch dvou pánů něco říct, jaký byl Sovák? Byl, třeba jeho manželka říká, že on ani moc nemusel hrát toho nerudného Evžena Humla. Andula byla manželka Sováka, jo. A taky taková bezvadná ženská to byla. A on si každý myslí, že když to byla tak takový komediální v celku seriál, takže se tam děli různé historky a že takový nějaký legrační věci, když se nenatáčelo, ale nějak vůbec ne. Oni tyhle ty Kemr byl velice vážný a ten nedělal nějaký takový fóry nebo tyhle ty věci, on byl spíš jako vážný pořád. A když měl humor, tak měl takovej hořký humor. Vážný humor, nebo přísný, anebo on byl docela hodně přísný teda. A Sovák, ten se většinou připravoval na ty další záběry a on byl takovej jako filozofický, tak se s ním nedalo moc žádný legrácky dělat, že? No a pak tam byli tak ty jiný herci, na ty už tolik, ty už jsou taky na slávě boží, že jo. A s tím Lackovičem to bylo hezký, to byl takový slunej herec, dělal takový i menší role a tak. No a on vlastně byl trošku cikán. Že to jsme nevěděli, ale on tak vypadal, jsem taky tak vypadala, ačkoliv nemám co dělat s cikánskou krví. Maminka byla počestná, ta si nikde nezabrousila, že jo. Ale prostě měla jsem snědou kůži a znáte to, režisérům stačí jako, že jsem hnědá, tak od té doby vlastně jsem hrála v pohádkách samý tu cikánky, tu víry v penzi, tu nějaký čarodejnice, pak mě to trošku zůstalo, že? A když teda i tady v Praze, i tam, když jsem šla po ulici, tak za mnou celý hejno cikáňat a volali herečka, herečka, hraje nás, hraje nás. No. Povězte mi, v té Višňové, vy jste tam dojížděli každý den, ne to přece jenom nějakou hodinu, asi hodinu cesty od Prahy, nebo jste tam bydleli během toho natáčení? Nebydleli. My jsme tam nebydleli, ačkoliv si lidi myslí, že jsme tam jako žili a tak. Ne, jezdili jsme tam, protože nebyl každý v jedné scéně, že jo. Těch scén bylo a míst, kde se točilo, hodně i v Praze, jako jsme byli, že, s tím štábem, a když oni si udělali výlet do Prahy. Ne, a někdo tam přijel dokonce na poslední chvilku z divadla a zase odjel. Nemůžu říct, že by jsme žili tam nějaký život na té vesnici. Je to dlouho, no, kolik 40 roků. Ani to nepřijde člověku.
Já mám pocit, že tady ve skříni ještě mám nějaký šátek z té doby. A rozhodně tu mám, já teď dělám cikánku, že? Cikánský monodrama vlastně v ABC, to kanadský takový. Takže já jsem to použila. Měla jsem pravý, mám ještě cikánský pravý původní penízky. No, to mám ještě schovaný. Poslední To byly otázka. jiný, pardon, to byly jiný cikáni. Řekla bych, no, nemůžu, radši ne, radši ne. Ale byly jinýho druhu trošku, že Tenkrát před těma 40 lety? jo. Prosím. Myslíte tenkrát před těma 40 lety? No, ještě byly z toho staršího rodu třeba. Takový, že si lidi brali na práce a tak. A byli to jiný trošku než teď, že? Protože svět s nima zacházel taky zase jinak. Že? Poslední otázka, taková obecná, možná i kliše. Na co z toho natáčení nebo tady z toho období vzpomínáte nejradši? Já myslím, že na všecko z toho. Já už ani nepamatuju, který období bylo tohle, který dohle. Ale vždycky jsem se na to těšila, bylo mě dobře. A sama jsem ten seriál viděla, ono to teď zas půjde prej. Sama jsem to viděla tak dvakrát. Ještě jako roztržitě, ale bylo to pěkný. Nemůžu to. Já jsem dělala ještě jiný seriály, taky takový, trošku podobného druhu, že to měli lidi rádi. Ale to, co jsem zažívala při těch chalupářích, to už těžko bych si vzpomínala na něco podobného. Prostě bylo nám všem pěkně. A lidem, kteří na to koukají, je prej taky tak pěkně a vydržím to prej takovej týden 14 dní. Tak zaplať pánbůh za to. Každou větu říkáte tak, že si dokážu představit, že se použije nakonec jako takovýto pěkný poselství. Jenom mě napadá ještě jedna poslední otázka. Pro tu roli si vás vybral přímo František Filip, vás oslovil? Franta, já jsem s ním dělala ještě jiný. Už se nepamatuju, který se. A tak jsme se, byli jsme trošku přátelé, jako byli tenkrát všichni, kteří měli podobné cíle, podobný vztah k umění, podobný vztah k lidem. Tak ty se znali. To byli všechno přátelé. No. Teďka už to tak není, protože je hodně těch seriálů takových jiných. Jo. Divadlo je taky jiný, než tenkrát bylo. Dramaturgie je jiná. Život je jiný. A vztahy mezi lidmi jsou taky hodně jiný. No. Bohužel.